Firma Stremo, nebo jak se to čte, nebudu to řešit. Je to čínská firma, jestli to má nějakou anglickou výslovnost, nevím. Je to jedno, firma Stedemon pro mě nám mate hlavu, protože některé jejich nože jsou prodávané pod značkou Woking. To taky nevím, jestli čtu správně. Woking Knives. Je to specificky tenhle ten nůž, který má atypický palcový flipper, nebo břitvový, by se skoro dalo říct v tomhle tom případě. Takže to už je třeba u Rio Steelu, tam to splývá, tady to vyčnívá a zřejmě je to připravené, aby se to dalo otevřít i o jiné místo na těle, než je ten palec. A co je další skvělou věcí, je, že tady je Scandi výbrus. Čepel je ze Sandviku 12C27N. Velmi, stále velmi dobrá ocel. Má to vzhled takový buclatý finky. Ačkoliv ta rukojeť je tvarovaná moderně. Má to to žebro, jako mývají japonský kuchyňský nože. Mývají ho na jedné straně. Na té straně, kde máte dlaň, tuším. Na obrácenou. To je jedno. Drží se to pěkně. Vždycky tam trošku překáží ten klips. Ale kdo je zvyklý používat nůž s klipsem, tak je na to zvyklý. Pojistka je tradiční linerlock. Ocelová kostra. Výrazný čepy. Vysloveně pracovní muž. Krásný pracovní muž. Představoval jsem si ho podle fotek trošku menší. A tohle je paráda. Scandi je stále velmi populární výbrus. On je vzácný. Kromě těch finek, který ho mají defaultně většinou, se na ostatních nožích vyskytuje poměrně málo. A firma Rio Steel s ním slavila velký úspěchy, když ho dal na několik svých nožů.